Johankou, sluneční zlatodešťová dcerko a všichni moji engeltárovský příbuzní, tedy taky moje sestřenice Andi, a kdo tam ještě vlastně žije z těch engeltálerů, tak dcerko Johanko. Sluneční zlatodešťová, vždycky když jdu kolem takovýhle zahrady, jo, a vidím takovýhle dům podobný, tak si vzpomínám na své dětství v Rakovníce, na západ od Prahy. Když takhle začnou zpívat ty ptáci, jo. Ty zahradě už jsou ty pici, a jsou tam první včeličky a čmeláci, jo. A je takový nekonečně dlouhý odpoledne, jo. Když jsme malí, holky a kucí, máme takovouhle zahradu a maminka nás nechá, jako mě nechala, mě maminka se jmenovala Olga, to je tady tvoje pokrevní babička, jo. Ta svobodna se jmenovala Engelkálerová, čili údolí andělů, čili pochází z údolí andělů, Kál de Engel, jo. Tak když byly takovýhle ty nekonečný odpoledne, tak maminka mě tam nechala prolejzat těma cítkama pod těma přízema. A od té doby mám hrozně moc rád takhle se na to koukat, víš, když se to jaro zase vrátí. No a jak to tak v životě bývá, často smutně jsem i já ztratil tuhletu zahradu. Celý život jí hledám, protože tatík můj byl necitlivý člověk a vystěhoval nás kvůli své kariéře do Prahy do takového celkem temného bytu. A já vždycky utíkal potom do parku a za město a nahoře, abych našel zase to tajemné zahrady. Tak tamhle jsou.